prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus, jste Šuvidejka a dneska další videjko zase z dalšího Pokémon Simulatoru s Martinem. Ahoj. A dneska budeme pokračovat do další zóny rovnou instantně, takže to můžeme koupit nějaký externa. A běžíme. K externa forest. Byl jsem také zvědavej, to bude... Kámo, jiný Pokémoni. Tak jo, to je... Jaku. A prachy jdou jedna radost. To teda koukám, tak to je velmi, velmi dobré. Nicméně lidi, minule jsme teda byli v těch minulých zónách. Ty Pokémoni tady. Kámo, tady dokonce ten Leafeon. To je jakoby... Leafy. To je předělávka toho Eevee, co si tak pamatuju. Minule jsme teda byli v těch minulých zónách, tam jsme měli v těch kejvkách, tam jsme měli ty diglety a takhle podobně, bylo to velká sranda. Wow, ty peníze fakt jdou jak rychle jak hovado. Dneska se vrhneme tady na další dvě nové zóny a jo, doufám, že se vám to bude videjko líbit. Pokud se vám to bude líbit, teda jak můžete hodit like, a když tady bude, dejme tomu prostě, hej, 1000 lajků, bude to parádička. Budem spokojený. A co Martin, co jsi dostal? Už to otevřel? Já jsem si koupil Ultra Ball. Škoda, já myslel, že už jsi si koupil prostě nějaký prvního Pokémona. Já si asi koupím Pokémona, protože mám 34 táců. No já to chci hlavně, to rychlejší chytání. Jo, to chápu jako no. Hele, tak 30 jo, tak schválně, prosím. Luck. Let's run do hajzlu. Ne. Tak dobře, tak já jdu prostě rychleji zběhat, no. A tak, co si budeme, těch Pokémonů tady je strašně moc a některý ty Pokémony chytám jako na dva hity, jo, takže to je celkem zase jako v pohodě. No právě. Nej, to a s tím Ultrabolem to dávám většinou na jednu ránu. No, tak to je paráda, jako. Tohle je to velmi, velmi dobré, jako. Leafeon zase další. Leafy is here. Přesně teda tak. Vlastně Leafy už není here. Jak na YouTube, tak na Twitchi. Ano. Jinak já už mám, ty máš těpě docela dost, tak já si jdu koupit taky ten Ultra Ball. Jo, já půjdu si koupit to vejce, co mi padne. A já přemýšlím, zda mám vůbec ty pety předtím. Jo, koukám, že ty jsi si koupil Master Ball? Ne. Ultra Ball. Jo, ty tam potom je ten Master Ball, to je za 100 000. Jo, to je 100% šance. Já se kouknu... Jo, já nemám v té druhé sekci pít dvojku, takže potom ještě dokoupím. Takže Martin takhle ještě nemá. No vidíš to? No jo, no. Teď jsem si to všiml. Nevadí. Les Hungry. Nevadí vůbec. Les Hungry. Co máš? Luck. To je ta dvojka, viď? Luck. To je ještě dvojka, no. To je jasný. Luck. To si děláš srandu, ne? Luck. To, ale to už není možný, tohleto. Less hungry. Hele, co to tam otvíráš jako? Less hungry. Co to tam otvíráš? Yes. Konečně, lidi, napište. Utratil jsem za to takových 20 táců, no. Napište do komentů, po kolika pokusech to Martin udělal, protože mě by to fakt zajímalo. Jako, to by zajímalo i mě, protože jako v tomhle tom... Kolik jsem vůbec utratil na tom prachu? Já jsem si chtěl koupit dvě ty vejce, no. No nevadí. Za kolik ty si budeš moct koupit tři, no. Já si jdu právě koupit teďko dvě, takže já jsem na to právě zvědavej, hele, to je za 30 právě, ať to máme. Já mám Charizarda! Feeling lucky, kámo! Yes! Nice! A co bude ten další, prosím? Jej, tak to už mám, to je zase let's run.
Takže já potřebuji jenom less hungry, no. Ale máš luck, takže to budeš mít rychle. Právě. Tak aspoň něco. Takže jdu tam teda naskočit, jdem to teda kupovat, jdeme sbírat ty peníze. Martine, ty jsi po mě hodil pokeball, ty jsi chtěl chytnout. Ne, ty jsi po mě hodil pokémon. Ty jsi po mě hodil pokeball. Mě to právě hodil damage, takže proto jsem se ptal. Mě to taky dělal damage. Tak jsme to asi hodili po sobě oba. Ne. Stane se. Tak počkej, tak co dostanu? Dostanu less hungry, dobrý. Dobře. Jaká to novinka, že? Charizarda. Jo, takže máš luck. Jo, a teď pojď speed. Ne. Less hungry, tak nic. Oh, jinak já už mám 130 táců. Musím říct, že ty peníze jíte jako jak hovado tady. To je fakt šílený, jak je to rychlý. Jenom, no, potřeboval bych toho posledního pokémona, takže já tam půjdu asi teďkom teda kupovat už. Takže jdem si koupit dalšího, mám 200 táců, pojď jo. Pěkný, no. Pěkně, tak jo, hle, za 30 tisíc. Pojď, dej mi ho tam. Ne, Charizard, dobře, tak znova. Aspoň, že mám peníze, jako na... Kámo, další Charizard! Neříkej. Yes! Slowpoke, no longer starving. Takže super. A jinak mám teda ještě 113 tisíc, takže přemýšlím o tím, že bych si buď, já si koupím treasure beach. Já jsem si koupil už vstup do další zóny. Taky dobrý, no. Tak takže, počkej, takový, prosím, no. Dostanu ho. Dobrý. Kámo, je tady, no. Nevím, jak se to přesně jmenuje, takový ten mořský koník. A je tady Greninja. Greninja? Jestli znáš. Ne. No, tak pak uvidíš Greninju. Jinak mě celkem zajímá za, že za 2 miliony si můžeš koupit finálovou zónu. Lapras tady je, to je hodně hustý. Já si jdu koupit lepší to, kouly. Lepší kouly. To jsi nemusel povídat, Martine. Lepší kouly. Boha, já musím říct, nad čím se krab přemýšlíš? No. Hele, kámo, musím říct, že jsou tady docela lagy, teda jako občas už. Občas ty lagy už tam mám, ty jo. Jak tady furt neustále chodíme mezi tím. Jinak, taky už mám teda Master Ball, no. Pojď, dělej, nice. Jo, hele, tak já se jdu koupit asi první vajíčko už. Dobře. Kámo, to jsou lagy. No? Já si chvilku ještě našetřím, ale taky si půjdu koupit. Jo, ty chceš kupovat už asi víc najednou, ne? Já si koupit dvě, no. No, logicky. To chápu celkem. Prosím, co to je? Oh, Mewtwo, let's fly, to je zlu. Já myslel, že Mewtwo bude zrovna tyho... ten luck. Protože to je legendárka, že jo? Do háje. Yeah. Sorry. To je... No. Na prd tohleto. Velká škoda. Jo, Martin má už 300 tisíc, pozor. Jo, 300, tak já jdu koupit troje, no. A teď, jeden, víš co? Budeš to mít. Pane, třikrát fly a já to jdu. No. Tak, co tam bude? Let's run. Dobrý. OK. Nice. Fly. OK. Let's run. Nemá ten luck, já úplně tejpe. Nemá to. OK, no. Tady už stresuje. No. Teď ti to padne a já to. A Martin, musíš dát šavli. Dát šavli, tu. Víš co myslím. Smyčku. Mašli, to jsem chtěl říct. No přesně tak, mašli, no. Let's run. Ale no. Myslím, že na to máš dobrou šanci, no, už. Ještě. Pojď. Let's run, kámo, cože? Cože? Poslední. Do hajzlu s tím! Kámo! Protože teď na tom budeme staklí několik minut. Ne! Tak počkej, tak teď budu otevírat já zase na druhou stranu. No, otevři. Let's run. Okej.
Zatím v pohodě. Let's run! Kámo, ne! Mewtwo! Kámo, což? To ne! Fakt, že to vypadá, že jsme na tom staklí lidi, takže jako... Totální unluck! Pěkně, a to jakože absolutně. Takže hele, já kupuji taky dvě vajíčka, tak uvidíme, jo, schválně. Kupuju. No tak, pojď aspoň jeden. Let's run. Já se na to vykašlu. Ne! Vážně. To fakt není možný. Buď je tam let's run, anebo je tam Mewtwo, prostě že fly. Já si dám video setting tohleto a menší render distance, protože fakt se to laguje, hej. No jako ono, protože kolik je tady entit teď, hlavně když se spavnu ještě v dalších zónách furt. No právě, to je strašně moc, je, pardon. Pohodě, já mám 300, jdu otevírat 3 vejce, pojď. To dobře. Bude. Tak jsem na tebe zvědavej teda. Pojď. Prosím bohy. Pojď ten run. Jo! Do hajzlu, to je zmetek. Je to ten vodní. Vodní? S těma blástrama. Takže Blastoise. Oh yes. Dobře, tak ok, tak já teda jdu zpátky, jdu to taky teda kupovat teda. No Martine, tak Martin to vyhrál, no. Čum to, jak mu ty prachy tam teďko jedou, jak, úplně jak hovado. No, vážně ho teďko dostanu taky, tak to jdi do hajzlu. Lmao. Co to je? Jak mi ho dostaje jeden, tak najednou že, no tak tady ho máš taky. Přesně tak, ahoj kámo. Nechceš ho? Ten já chceš, tak tady máš. No, takže Martin vyhrál, už má 1 700 000, okej, no. 800. To ani nemusím tady dělat, co já tady budu furt. No, ej. No. Dobrej. Martin to vyhrál, jež taková škoda. Hrozný tohleto, tyjo. Fakt kousek si měl, no. No, ale je to cool, jako musím říct, že se mi to celkem líbí takhle, jak je to udělaný. Jo, bylo to hodně dobrý, bylo to hodně dobrý. Vypadá to dobře, akorát škoda, že toho to bude nějaký takový ten starší mod, možná na ty Pokémony, nevím. Takový jiný, no. Takový prostě, vím, že já znám jakoby lepší jakoby ty Pokémony, no, ale tak nevadí. Je to dobrý, bylo to fajn. Je to něco originálnějšího. No nicméně, my se lidi uvidíme někdy příště u nějakého dalšího simulátoru nebo něčeho jiného, tak zatím čus. Ahoj.